Návrh koncepce dalšího profesního vzdělávání z pohledu sociálních partnerů slouží jako podkladový materiál pro strategii dalšího profesního vzdělávání pro Českou republiku na období 2030+. Publikace ta je určená klíčovým hráčům na poli dalšího profesního vzdělávání, zejména zaměstnavatelům, HR ředitelům, personalistům a předsedům základních odborových organizací. Odbory jsou partnery personalistů v tom, že jim poskytují cenné připomínky toho, jakým způsobem ty jejich rozhodnutí z kanceláře dopadají na reálný pracoviště. Zjistí, že o dalším vzdělávání se můžou bavit, že role odborů není jenom mzdy a BOZP, ale i dovednosti zaměstnanců a zaměstnankyň na jejich pracovišti. Firmy začínají vnímat, že Česká republika už patří na západ, a na západě odbory hrajou klíčovou roli jako partnera v procesech developmentu a rozvoji zaměstnanců. A že vlastně jejich HR politika nebo personální řízení bude úspěšnější v momentě, kdy na palubě budou mít odbory.